Zapomeňte na řeči, že dřevostavba za 5 nebo 10 let zhníje. Tohle jsou záběry chatky postavené v roce 1966, tedy před zhruba 60 lety, ještě před rekonstrukcí, která se nyní plánuje. Stavělo se z běžného, často ani ne dokonale vysušeného dřeva. Konstrukce je v podstatě ze střešních latí a jako izolace byl použit obyčejný levný polystyren. Přesně ten materiál, o kterém dnes někteří říkají, že nedýchá a že kvůli němu musí dřevostavba zhnít. A výsledek po 60 letech: dřevo je zdravé, protože dřevo nedegraduje jen proto, že je to dřevo. Degraduje tehdy, když mu vytvoříte podmínky pro dlouhodobě zvýšenou vlhkost. A právě proto jsou u dřevostavby zásadní správně navržené a provedené detaily. Napojení konstrukcí, ochrana před vodou, sokl, střecha, okna, prostupy, vzduchotěsnost a správná skladba konstrukce. Když někdo tvrdí, že dřevostavba do 5 nebo 10 let zhníje, není to technický argument. Většinou je to jen důkaz toho, že daný člověk dřevostavbám a stavební fyzice příliš nerozumí. Dřevěné stavby staré desítky nebo stovky let přitom najdeme po celém světě, včetně České republiky. A teď začnou lítat takový ty argumenty, jako že to byly starý roubenky a já nevím co všechno, bez těch moderních hloupých materiálů, který dneska přece máme, a tenkrát ty stavby prostě mohly vydržet. A dneska už ty moderní stavby z těch moderních materiálů nevydrží. No tak chlapi, proberte se. Dřevostavba má proti masivním zděným konstrukcím ještě několik dalších praktických výhod. Je výrazně lehčí, takže méně zatěžuje základy a celou spodní stavbu. Má řádově méně mokrých stavebních procesů. Při výstavbě tedy do domu nedostanete obrovské množství technologické vody, které se potom musí ze stavby dlouhou dobu odpařovat. A když jednou na rekonstrukci skutečně dojde, dřevostavba se dá velmi snadno otevřít, lokálně opravit, vyměnit izolace, rozvody nebo části konstrukce a zase uzavřít. To může znamenat rekonstrukci v řádu týdnů až měsíců místo rozsáhlého bourání. Kvalitně navržená dřevostavba tedy nemá z hlediska životnosti proti zděnému domu žádný principiální handicap. A v řadě případů se navíc podstatně jednodušeji opravuje, modernizuje a přizpůsobuje novým požadavkům. Životnost domu totiž neurčuje to, jestli je postavený ze dřeva, z cihel nebo betonu. Rozhoduje hlavně návrh, provedení detailů, práce s vlhkostí a následná údržba. Takže až vám někdo řekne, že dřevostavba za 10 let zhníje, vzpomeňte si na tuhle 60letou chatičku. Protože fyzika má jednu nepříjemnou vlastnost. Je jí úplně jedno, co si kdo myslí v internetové diskuzi. Takže pokud stavíte dřevostavbu a chcete mít jistotu, že budou správně vyřešené skladby, vzduchotěsnost a kritické konstrukční detaily, nabízím placené online konzultace přes Google Me, protože kvalitní dřevostavba vám rozhodně nemusí vydržet 10 let. Může bez problému sloužit několika generacím.